Oni se s tím neserou. Čau lidi, vítám vás na dnešním streamu, ahoj, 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 ahoj. Hej ty vole, těch novinek dneska... Je fakt málo. Já, já prostě nevím. Možná je to tím, jak prostě všichni se soustředí na tu Ukra Ukrajinu, ale... Prostě přijde mi, že z toho moc novýho dneska nestalo. Nějaký nějaký svátek mezinárodní, no tak nějak. Ahoj, ahoj. Hm. Čau, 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 počkej. Já... Já prostě... Tak to je krásný, ty vole. To je naprosto krásný, já ten díl... Prostě potřebuji ten starý. Tenhle je tenhle mega suchý, ale... Vůbec nedrží. Pak je to tvrdý. A já se bojím, že si vytrhám lasy. Chcete to svátek matek? Hovno. To mě trolíš. Ne. Ne, není den matek právě teď, že ne? Člověk je vždycky na seznamu, že jo? Seznam. Seznam CZ. Svatek má Miroslava. Ta tvoje nová postava se jmenuje Noas Basiven, ne, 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 jmenuje se John McDill. Ale Noas Basiven je takový právnický pseudonym, aby to líp prodávalo. Že vraj včera byla zábava, vrátíte se k té hře. Jo, jo. Určitě, určitě bych zorganizoval minimálně nějaký 4 na 4 streamerský. Pak doporučuju ten Midnight Ghost Hunt, je to mega. Mega dobré to je. Dobré jak vídeňské párky. A... Uh, dobře, děkuju... Jep, je, jep, je, jep. Je, je, je. Vedeme se tady na ty novinky, pak vybereme klipíky a pak se... Pak vám představím novou postavu. Mám i k tomu menší videjko. By to nebylo prostě jen tak. Dobře, děkuji. Dnes... Dneska je mezinárodní den, kdy umřel zpěvák Nirvana a Alice in Chains. Já, já 27 let od smrti Kurta Cobaina. Co jsem viděl. Uh, asi ne, ale zjistil jsem, že 13. října je Mezinárodní den bez podprsenek. Aha, aha. No, no, aby je to, aby je to nekurvo. No, tak. První zpráva, co jsem dneska zjistil, tak je, že děti v Evropě dostali ve svém kinder vajíčku trošičku jiný surprise. Trošičku jiný ibrašunk e tam měli. Protože z toho dostali salmonelu. Předpokládám, že to byl vlivem asi nějakého špatného mlíka uh, a neděl bych si, kdyby to bylo taky vlivem toho, že uh, to mlíko se přestává hrotit, jak moc je zkažený nebo ne, tak asi, nevím, nevím, nevyznám se v tom, ale tak z čeho jiného dostat salmonel ve vajců než uh, z mlíka. Novinky plus Reddit. Už to chápu, co? Máš pochýlení. Aha, jo, tak proto. Hm. Nedá se nic, no. Nedá se nic, stojí to za sumu, alebo odporučáš počkat na zlevu. Tak jako za 20 euro je to podle mě hodně dobrá hra, to bych na nic nečekal. Hle, tady u těch multiplayerovek je to většinou tak, že když, zma, když prostě zmeškáš ten počáteční boom, tak potom to máš těžký strašně tu hru hrát, protože tam zůstanou jenom lidi, kteří ty hře jsou věrní a samozřejmě budou to už umět. A že ti nováčci, se na to vyseru A pak už ta hra nebude tolik jako na popředí, takže už tam nebudou žádní nováčci. A ty zmeškáš to období s tou hrou, jestli mohl mít proti hráčům šanci, jo. Uh, no limity, děkuji ti. Za 33 korun, Lake za 4 měsíce, děkuji vám, přátelé. Děkuji moc. 57 dětí, by the way. Oh, Aha, ve Velké Británii. To je přesně ono, to je přesně ta země, která se vysrala na uvádění data spotřeby na svým mlíku. Takže je mi stoprocentně jasný, že prostě někdo nakoupil mlíko, nevšiml si, že už je prošlý a udělal z toho kindervajca. A děcka z toho dostali sračku. Dostali i e brašunk in the Sorry. Uh, tak. Zenský se dneska ostře vyjádřil k Radě bezpečnosti OSN, protože je s tím opravdu nespokojený. Vzhledem k tomu, že Rusko má právo veta a kdykoliv, když se chcou rozhodnout ohledně něčeho špatného, co Rusko udělalo, tak prostě Rusko to vetuje a je pokoj. Užka si článek, který si až teď přečetl první řádek obsahu, když až teď si zjistil, že jde o Británii, protože jsem víc z toho, toho obsahu neřekl, hele. Jako já nejsem jako bůh, abych zvládal všechny ty články číst. Pak nechávám na lidech, aby si to pročetli, aby si to našli na internetu a zjistili si detaily. Jo? Já si nic nedomýšlím, já prostě jenom řeknu to, co vím, a posunu se dál. Proto je to prostě uh, nějakým způsobem stravitelný to volá tak, protože prostě to jenom skondenzuju. A lidi se chytnou akorát toho, co je zajímá. Eh, Stehno z kapra děkuji za tři měsíce. žádný ale neslyšel z nějakého důvodu. Aha, ruských vůzkových i těch, kdo jim nakazy, pít... Aha, okay. uh, No, tak tady tenhle není otitulkovaný. Tady máme nějaký otitulovaný zase od i dnesu, ale to je zase jiný projev. Zaraz oni robí pribliznu to samé, tak samo brešiť. Намагаються спотворювати факти, але ну, які алерти, ага, роблять. вони не зможуть обманути Мам, весь світ. Вони вже запускають брехливі yeah. кампанії, щоб заховати власну провину у масових вбивствах цивільних людей в Маріуполі. Вони зроблять десятки постановочних інтерв'ю, перемонтованих записів, будуть спеціально просто... на себе гажу удяли фейки. Верста інформаційна валка досягла у свого піку. Тіканом руська Україна на себе буде угазить, тиволес, інсценуваний забір, а твердіть, вот яких їх же се фейк, а чоловік не буде видяк деправда. Це виглядало, нібито їх убив хтось інший. Імовірно, тепер окупанти будуть намагатися сховати сліди своїх злочинів. Вони не зробили цього в бучі, коли відступали. Але на іншій території це, ймовірно, можливо. І вже треба було сотням наших людей загинути в муках. Щоб деякі лідери Європи нарешті зрозуміли, що Російська держава заслуговує на максимально жорсткий тиск. Це розриває серце кожному українцю. Це розриває мені серце. Чау Павле. можна говно. 16 minut We will fix climate change Oh shit To se mi líbí ten statement To be continued Ach jo Ach jo Ach Jo Jo <tějí vědět> <tějí vědět> um, tam tam Jo vidět, že tam leží Jo ona? Ne. Ona se pak nechala portnout. Um. No. Prostě mis, no. <laughs> tak teďka jestli to erpit nebo ne. Ha <laughs> <laughs> ha <laughs> Já to píchám. <laughs> uh, okay. v ten moment, Mamička, Magdička skákala radostí. Ty Ma Magdička je toxic. Magdička je toxic. No a jinak to, o čem se bavíme, tak je vlastně to, že Rusové teďka říkají, že se objeví další masakr jako v Buči, už si tomu dělají předem PR-ko. Prostě Ukrajinci prej natáčí který natáčí v dalších oblastech falešné záběry, takže až přijdou záběry to, že tam jsou mrtvoly, tak to bude fake, jo? To my jsme nic neudělali, naši vojáci jsou hodní, ty vole. Sice vůbec netušíme, co tam dělají, absolutně nemají žádnou kontrolu mezi sebou. A jenom víme, že jsme je tam poslali, ale jsou naprosto hodné lidské tolerantní bytosti. Protože ty, co byli lidské a tolerantní, tak vůbec už dávno nezdezertovali. No. A naopak zase uh, lidi něco vlastního, no uvidíme, no. Jinak, uh, co se týče uh, té buči, o který tvrdí, že to jsou fake news, tak satelitní snímky potvrdili, že už to tam bylo dva týdny zpátky, ty mrtvoly a je tam i vidět pohyblivými obrázky, jak prostě borec třeba jede na kole, máte to na Discordu, když tak, je tam přímo video, jede na kole, nebo to bylo na idnesu, to nejsem jistý, ale borec jede na kole a já to možná ukážu. Já vám to možná ukážu. Jako se co udělám tím, že ukážu, že tam borec jede na kole. Jo, tak to bylo asi na Discordu, že? Nebo ne? No. No nic, prostě tam vidíte satelitního snímku, jak jede pokud na ulici a pak za rohem prostě zajde do ulice, kde je ruský obrněný vozidlo a to hnedka parka vystřelí a pak už se jenom záběr, jak je tam, jak je tam prostě mrtvej. Nepůjdu vidět teď na satelitech ty zrůdnosti, o kterých ještě nevíme. No... Je to božný čověče. Taky nechápu, proč se ty satelitní objeví, až když je to jako relevantní. Tak. Trumpová sociální sítě Truth Social měla skvělý rozjezd. Ten den, kdy spustili, tak měla Čau roháč, ahoj. Měla nejvíc stažení na Apple platformě. 1,5 milionu lidí si to stáhlo, Trump tam má asi 50 tisíc sledujících, ale lidi se tam furt nemůžou dostat a Trump tam naposledy poslal příspěvek před měsícem. firma ještě lívduly uh, dva důležití vedoucí úseku technologií, Trump je straně vzteká se, no prostě to není jen tak, jako není to jen tak udělat velkou sociální síť, no. Mě chybí finanční prostředky. Uh, OK. Jak pomalu se asi potvrzuje, že pohřeb Phoebe bude ve čtvrtek. Teda, co, sorry. Vše se děje, protože nacistický debíci krají zažívá ruské vojáky, tak rusové sem stí na nevinných lidech. Počkej. Submajdza, kde máš záběry toho, jak nacističtí debílci krájejí ruský vojáky? Já jsem zatím viděl nějaký záběr, kde je údajně střílej do noh. Dobrý den. Tady je to video, co jsi hledal. Belinket. Uh, Tomáha Gamer, děkuji za 8 měsíců, vítej zpět. Tak. No, tady to máte. Tady to máte. Jo, no, dívejte se, Borec tady zajde s kolem za roh a tady tohle vozidlo... Tady to vozidlo začne pálit. Jo, no, jenom... Počkej, co? Aha, ono vystřelo ještě předtím, než tam vůbec zašel. Co dělá? Ty vole, když kdybych uslyšel výstřel, tak prostě valím, ten Borec snad ani nevěděl, že to je na něj si zašel za ten roh a hnedka vypál znova, už nikdy z toho rohu nevyšel. Chci jenom kouknu, jestli... Ne, není to tam. Je tam zoomek pěkný, ty vole, jak se to tam... No hrozný, no. <hýk> za každou RP v novinkách by si měl dát jeden sub do chatu. Na co takhle, kdybys prostě nebrečel fant? Hej, dáme brzo moddej, jo? Dáme brzo modej a ty lolko brzo budou taky. Tak, jinak konečně se povedlo natočit uh, Antonova Mriu, největší letadlo na světě. Bohužel touto invazí poškozeno obrovským způsobem. Ale definitivně potvrzuje, že letadlo bylo fakt jako, no jako Můžeme bezpečně říct, že bylo zničeno. A od, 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 od od, od, od. Já nevím, proč z toho všichni už od začátku tak vykulení, tohle válka takhle vypadá, nevím, co si všichni mysleli. No všichni si mysleli, že už to nemusí zažít, že jo, že to je prostě něco, o čem budou číst prostě ze zeměpisných, ze zeměpisných, z dějepisných knih. Teda aspoň v Evropě, no, jako je to trošičku pokrytecký, protože tady tyhle věci se na Blízkém východě dějou taky. Jo, a není to nic pěkného vůbec, je to úplně to samý. Ale vrsty, když je to jakoby v jejich moderním prvním světě, tak je to asi mnohem víc heavy, no. Tady je celý video z hostomel, to, je, to je do... no. Jako budou tam asi trosky, no. И так, что что Оправит это Что просто не Что это снова 2 апреля 2022 года Гастомель Здесь побывал русский мир Больше Их предложений Говорить не надо Это просто ужас Ty vole, i v tom Falloutu máš míň trosek. Kristovanoho. noho. Ech, mě je fakt zle. Jo, jako kdyby, kdyby tohle byly prostě nějaký jako chatrče a tak na tom blízkém východě, tak je to taky samozřejmě smutný. Ale když člověk uvidí ty baráky evropský, u kterých je zvyklý, že to má i taky jako u sebe doma tak, tak prostě si to uvědomí mnohem jako líp ty té války. Jenom Bučí připomněl mi to tohle, pustě jenom zvuk. Ha? Postup německých posil blížících se z jihu Francie byl zpomalován odbojovými jednotkami FFI, francouzských ozbrojených sil domácího odboje. V odpověď na to SS masakrovali partizány stejně jako civilní obyvatelstvo, především v Oradur Sirglan poblíž Limoš. Všechny zdejší muže Němci postříleli, ženy a děti zavřeli do kostela, který pak zapálili. Ty vole. Generál de Gaulle se vrátil. Já nevím, no, jako co sdílí, zavřít všechny ženský a děti do kostela a zapálit ho, nebo znásilnit ženský před jejich dětma a ty děti pak zajet tankem. <laughs> Ale tak zase jsou to jenom věci, co se dělí údajně, no. Hmm. Tak. Jdeme dál. To jsou herní novinečky. Já přeskočím k tomu Discordu. Tady máme video ukrajinského vojáka, který z Irpině se vrátil domů. Ke své rodině. Však v Afganistáně je okolo 30 tisíc obětí za 10 let a teda si pozdry odpočet obětí na Ukrajině. Hmm. Jako je to pravda, že scale té války je asi něco mnohem většího, no. Uh, tak, pak mi na Discord hodil stránku z manipulátorů. Prý včera, jak jsem vám ukazoval, že tam bylo 5000 aut v Berlíně na podporu Ruska, takže jich nakonec nebylo 5000, ale jenom 400, ve kterých se zúčastnilo 900 lidí. Uh, to už mi přijde takový jako, jo, takový, že to víc sedí, no. To mi sedí podle mě víc. Oproti tomu demonstrace na podporu Ukrajiny se v Belně účastnilo 100 000 lidí, takže ještě to není tak v kundě. Tak. Česko, jinak. Česko. Napsali o tom Reuters, Wall Street Journal a spoustu dalšího tisku. Poslal svoje nepoužívané tanky. T-72, další bojové vezidla. Na Ukrajinu. Jo, prostě poslali jsme Ukrajincům přímo tanky nevím, kdo jiný tady tohle udělal, jo, jako jestli nějaká jiná země poslala přímo jako bojový vozidla, nějakou takovouhle těžkou bojovou techniku. Ale <laughs> z tohohle čouha průser, jak vidět, ty vole, nám zavřou kohoutky a budeme kompletně bez plynu, budeme topit dřevem. Jo, jo, a co takhle se rovnou do války zapojit? No. jako tam je strach z těch pům, no. že by to vyeskalovalo takovým způsobem, že by začaly ta tatomovky, Já nedokážu říct, nedokážu říct. Austrálie posílá obrněné transportéry. Jo, Austrálie, aha, to pošle po vodě. No a když už jsme u toho takým Chong Un prohlásil, že pokud je Jižní Korea napadne, pokud zautočí jako první, tak bude muset odpovědět prv... s jadernými zbraněmi. S tím, že on testoval asi tak pět zbraní. Pět raket, pět raketových testů, snad ty vole, za poslední měsíc, tak to úplně vypadá jako. Chci zhodit atomovku na Koreu, ale chci mít k tomu důvod. Snad tady nebude nějaký polský stožár za chvíli, ty vole. Nebo ne, polský, německý. Údajně napadený Poláky, jak za druhý světový. Jinak oficiálně byl dneska vydán Unreal Engine 5, předtím byl v pre teďka už je dostupný úplně všem. A v rámci toho je dostupné i to tech demo. Matrixu Reloaded zdarma. Ten engine je úplně next level, pičo, jako to je, to je Soundfield prostě insane. To run fluid simulations, like you see in the water below. Takže teďka mi to nepřijde už tak hustý, ale v té době před dvěma roky, když jsem to viděl, jak mi to úplně odpálilo dekel. The demo runs on our chaos physics system. Here we are using. Co jak nám na konci lítalo, bylo taky hustý. There's not much time. and this doesn't need to be constrained to small rooms it can stretch all the way to the horizon to film? Ne, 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 to video. the portal it's open to no. Kurva, dokážete si představit, že v budoucnu veškerý filmový trháky budou prostě dělaný tak, že Borec si vezme, vole, nějaký počítačový editor, dá tam přes textu speech nějaký prostě hlasy, nějaký herce, a všechno si to poskládá prostě v takovýmhle engineu. Ani prd bych za to nedal, ty vole. Válku není ovlivněna přímo žádná země na to, takže na to si může v tomhle jenom lízat si Jediný, co jde, že OSN navrhne poslání mírových jednotek do Ukrajiny, co se nestane, protože ti, co dělají OSN, byli moc velcí retardi na to, aby dali, že jsou potřeba dvě země na vetování návrhu. Jo, potom dneska Zdencký volal, no, že to je úplná kokotina, že to potřebuje restrukturalizaci, protože to je úplně, vole, to je prostě organizace, která je dělaná na to, aby nevznikl další Hitler, aby se nestalo znova druhá světová Německo a tak. A oni prostě dají tomu Hitlerovi právo vetovat úplně všechno rozhodnutí, co oni udělají. To je prostě šílený. Je to RP na tom, a nebudeš muset i dělat nic, můžeš mít realitu v RP. Já se tak těším, bet čest. No a líknuli další věci ohledně dalšího datadisku Dovovka, Tady už máme dokonce artworky. Dragonflight se bude jmenovat. Tady můžeme vidět Alex Trazu. Asi se to konečně bude týkat zase Starého světa, což je podle mě nejlepší ten Shadowlands mě vůbec jako nezaujal, protože mi to přišlo celý prostě, jak kdyby si to vole tahali prostě z rukávu, ty informace. A ten lore prostě mě moc nezajímal, jo? mají fakt jako superový svět a měl by stavět na něm, no. Když mluvíš o těch hercích, ha? Já, já si myslím, že už jsem tady viděl, jako, jako hlasový deepfake přichází, budete díky mu znít třeba jako Morgan Freeman. No, to je, to je ono. To je ono. Nějaká ukázka? The good news is that we've got enough fuel to make it there and back. If we slingshot around this moon here when it reaches the edge of our orbit. The bad news is we don't have enough oxygen. So either we jettison half the crew Or we put them in stasis until we reach home. I'm easy either way. So, the good news is that we've got enough fuel to make it there and back. If we slingshot around this moon here when it reaches the edge of our orbit, the bad news is we don't have enough oxygen. So either we jettison half the crew, or we put them in stasis until we reach home. Amiziadoe. So, the good news is that we've got enough fuel to make it there and back. If we slingshot around this moon here when it reaches the edge of our orbit. Tak a dubbing může dělat jeden člověk, jo, ale that asi, is... asi furt záleží na tom, jak udělá tu intonaci, takže pořád jako budou potřeba nějaký uh, herecký schopnosti a talent, aby si tomu dal správnou dramatičnost tomu hlasu. Ale takhle už prostě jeden člověk si to bude moc namluvit celý jako sám. We don't have tam ještě slyšet nějaké nedokonalosti. No tak jako to je pořád důvod, proč ještě vašut má nějakou práci, ty vole, ale... Za chviličku budeme všichni bez ní. Což jako taky není špatný, no, jakože když všechno za nás budou dělat stroje, tak se budeme moc válet čunky. Což je zase téma, který bych tady nerozebíral, protože se na to lidi strašně alergický a přijde to je úplně nereálný. Koukni se na toto video od Jirka vysvětluje věci ohledně atomových bomb, že jsou jenom vystrašení a td. No to, to je dobrý, já dneska Já dneska bych se vrhnul na tu rpčku, musím... Nebo jo, dám si to, uložím si to do videí, jo? Uložím si to do videí, možná bych se koukal na takovou z Je sovětská cár. Tak. Je ta rpež ženy budou znít líp, ber to pozitivně. No ty kokot. No jako tady s tímhle úplně každý bude moc znít jak ženská. Bariéry mezi pohlavíma se kompletně eliminujou, ty vole, nikdy budeš vidět, jestli máš sex s RP s mužem nebo s ženou, nebo s něčím mezi. Nějak celkem dobré video na globální oteplování, že to ještě není tak v háji. Jo, ten kurz je na no to jsem se chtěl kouknout dneska. No a pak tady zase chystaná vesmírná hra, která má vít později tenhle rok od Bethesdy. Je jako Skyrim ve vesmíru, podle kterého, podle... u uh, který, která nám podle jejich tvůrců bedekel. dekel. Jo, že se z toho zblázníme, prej, jak moc dobrý to bude. Dílo, ale naště. Ale to, to Hi, I'm Haley, lead artist on starfield at Bethesda game studios we're excited to introduce you to one of our favorite companions in the game hello constellation's very own expeditionary robot bosco as an early model built by lunar robotics bosco was refurbished to meet the requirements of constellation. Jak cyberpunk no es no. A tak jako Bethesda, no až na Fallout 76, tak s těma jsem jako klasickýma single player RPGčkami vždycky doručila. když nedoručila, tak fanoušci to spravili, že jo. Takže tady u toho bych se fakt jako nebal, tady tot má moji plnou důvěru. Fallout 76 byl fiasko, protože to nedělali ani pořádně voní, jo. Bo dělali, teď nevím, ale prostě tam byl fiasko v tom, že to bylo, uh, že to bylo onlineový. Ahoj všem, ahoj Darcy, ahoj. Uh... strašně se mi líbí ten styl té hry, přijde mi to strašně originální. Že prostě je to sci-fi, akorát je to ve stylu prostě tak, jak vypadají ty technologie dneska. Jo, že ti roboti vypadají jako roboti dneska, kosmonauti vypadají jako kosmonauti dneska, akorát je to celý prostě zandaný technologicky, dál by to fungovalo. Dal si se kostky, zdali tě hlídám z pekla. Mm? to je možný člověče. To je možný, ale tak to je takový... To jsem taky vždycky dělal s tou kostkou, no, že... <laughs> že vždycky, když jsem nedostal odpověď, co jsem chtěl, tak jsem se ptal různýma způsobama na to samý. už to nepadlo. Mission. Ahojky ty bojení krese, jo jo, máme tam Mickey Sisinku, ty vole. Já jsem to viděl, mě to poslala. Mickey Sisink, počkej, není to náhodou na redditu. Ona to určitě dala na reddit. Když jsi se nepochlupila na redditu, tak tě nechápu Mickey Sisinko. Ale tak asi jako, jo, no. Tak byla to asi soukromá commission, takže proto to nedá na subreddit, ale čumte. To je úplně next level. To je úplně next level, ten detail prostě zase se překonala Miky Sisinko. Pavel, Pavle, jak dlouho tu hru hodláš hrát na streamu, jestli vůbec? Myslíš, myslíš ten... Starfield? Určitě to zkusím aspoň. Že mega chválem. He's a utilitarian, heavy industrial machine well suited to the rigors of space travel. Vasco's design is based on a standard Type A bipedal chassis capable of traversing rough terrain with all the survival uh -huh. gear and payload capacity needed for extended overland journeys.

To je naprogramovaný kámo, ale to není jako, že by to dělali vlivem nějaký umělé inteligence, to je prostě předem naprogramovaný, naplánovaný. A tohle je prostě budoucnost, na to se připrav, no? A chtějí tam jako prostě demonstrovat, že... Už může udělat tři možný pohyby, no. Ty vole. To jsem já z práce domů, To bych chtěl taky zažít, no. No možná asi ne. Bych musel pracovat, abych to zažil, to nezní moc lákavě. Co zase je tohle? Já jsem viděl záběry, jak tehle dělali parkour, to, co tam říkali, tak takové video točí tak 14 dní. Aha, jo, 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 to, jo, jo, To jsou vtipný videa, jak ti roboti failujou a rozsekávají se tam. A taky asi nákladný. Myslím, že tady udělají backflips, to je taky hodně záběr nepodvedených. To je můj oblíbený tanec, Running Man. Okay. No tak jsem zvědavý, jestli mi mutnili záznam. Uh, tak, pokračujeme. Pokračujeme, ďalej. Tak. Jo, to je všechno, jdeme na Reddit teda. Kdo ti mají lepší move, tak jsem bez práce, no. <sík> Počkej tak rok ještě, no. Tak. Aha, aha. Tak to jsem myslím ukazoval, ne? Jo, what's from hell. Proč se nemohla zabít o pár hodin později Sage? Herdin, divadlo 20.00. <sík> <laughs> <laughs> jako jo, no, kdyby mi řekla, na co se chystá, tak jí řeknu, že to, až, že až to je až po divadlu, ty vole. Aspoň bych pochopil nějak, že se něco děje, z toho, že by asi přišla to divadlo. Co to je? To je super. Dobrá práce, Bey, nepěkný art, krásně vykreslil, akorát teda... Jako... Já... Jako je to, je to strašně krásný kvalitní, jo, ale jenom je. jako... Dobrý večer ve spolek. Proč vypadám, kdybych měl o 30 kg víc? Really, really ne, děkuji za 9 zpět. Dával jsem ti na výběr, jo, no? no, o tom právě mluvím, o tom právě mluvím. Ale já jsem nevěděl, já jsem byl klules. děkuji ti za pět měsíců, vítej zpět. Rozmohl se nám tady takový nešval, jak už tam jsou ve frontě, ne? Na to skákání. Já tohle mi poslal Sea from Hell. Včera asi tak ve tři ráno zase jsme měli Deep Talk s, s bárnym. Strašně pěkný to bylo, ty vole, a pak jsme jeli domů za do country. Co to kurva? Co to je za... Co to je za fot... Z čeho to je? Já... Já to vůbec nepoznávám. Kdo mi šahal na nos? To bude na nějakým... ...ve YouTubering asi. Má, má tady kelímek s něčím. A vzadu je za mnou je víno. Nejto to zetko? Potom se zjistil, že to jméno je pseudonym, co mi to už nechtěl předělat, ale chápeme se je Pablo, je to je Pepe Love. <laughs> co se těší na konec o o tom, co Pablo dostane CK do no, Xboxy <laughs> <laughs> jo no. Fanda Stark. <laughs> <laughs> No, no, sorry, jako. Jste si mysleli, že jako když ta postava je troska, tak jako je to přestane bavit nebo tak něco. Se teda pěkně naumil. Já bych samozřejmě, kdybych chtěl, tak z toho... Tak ho to tak nevezme, že jo, ale sedí mi to víc a prostě už dlouho jsem chtěl zkusit něco jiného, no. Uh... Moment, jak dostal Pablo CK klip? Hele, to je ještě ve hvězdách, jo? To je ještě ve hvězdách, tady tato situace. Byl to na Mad Monk Party a nosí Aha. Jo, aha, jo, vlastně ona měla to v období, kdy měla růžový vlasy. Já už jsem to vypudil ze své mysli. Takhle nějak ty čere myslí s těma tankama, Poláci s pobaltím už jsou taky pěkně na Ha? Jo, uh, míme roku míme roku asi Creeper, jo? NATO's Eastern members are itching for this war. Russians. Můžete alespoň jako vystřelit raketu vedla, trefit tím nás, koukoliv z nás. Chystali jsme se na to roky tak moc let pro tenhle moment. Nesklamte nás. Těšíme se na článek 5 NATO. Když si uklouznu na tom jeřábu, větší radost jsem za poslední leta nezažila. Jsi taková... St... Fuck... St... Já... Já... Ty... Ta Magda mě poslední dobou to dělá na schvál, normálně. Tak, jdeme se kouknout na klipíky a pak mám schůzku ve výzlu. Se svojí novou postavou. Jo. Připomněl mi zde Elona. Jo, Elon je podle Forbesu po dnešku. Nejbohatší člověk v planetě Zemi. Jako možná podobný výraz, jinak, v tom moc nevidím. No. Um, tak. Klipy. Oh shit, here we go again. Děláte se nadíčky, když posláte mým o tom, jak ukrajinský traktor táhne letadlo, už je to realita. Já to jsem viděl, ale ono ho to moc jako netáhne, když to letadlo je prostě troska jenom. You know? No to asi dost pravděpodobně půjde do sběru.